Krásný dobrý den vám všem, vítám vás u nového videa ze světa temnoty. V dnešním poměrně dlouho odkládaném videu se konečně podíváme trochu blíže na upíří sektu, jejíž jméno bylo v předchozích videích mnohokrát skloňováno, a to zejména ve chvílích, kdy byla řeč o zapřísáhlých nepřátelích Kamarily. Důvod, proč jsem s tímto tématem otálel déle než obvykle, je ten, že jsem si potřeboval ujasnit a rozmyslet, jakým způsobem budu o sabatu mluvit tak, abych co nejlépe nejenom zdůraznil jeho klíčovou myšlenku, ale také abych vyzdvihl, v čem se jeho členové odlišují od Kamarily a v čem jsou si naopak velmi podobní. Ačkoliv s tím by nejspíš ani jedna strana nesouhlasila. Říct, že v sabatu jsou ti zlí upíři, zkrátka není dostatečné a vlastně to ani není pravda. A možná by se dalo i říct, že je to přesně naopak. Inu, pojďme zjistit, jestli se mi můj záměr podaří splnit ke všeobecné spokojenosti. Tak tedy, co je vlastně základní myšlenka, na které sabat stojí? No, nejpřesnější by bylo nejspíš říct, že je to svoboda. Svoboda plně existovat tak, jak to upíří podstata vyžaduje. Upíři sabatu plně přijímají myšlenku, že nadále nejsou lidmi, a není proto důvod snažit se předstírat opak. Na rozdíl od členů Kamarily si tedy nezkoušejí nalhávat si něco jiného, naopak tyto snahy považují za slabost a pokrytectví. Zkrátka a dobře, dle jejich názoru nemohou respektovat někoho, kdo nedokáže v plném rozsahu respektovat a přijmout sám sebe. Z toho důvodu pohrdají Kamarilou a staví prakticky na stejnou úroveň jako lidský dobytek, ke kterému mají zcela otevřeně nulovou úctu, stejně jako ke všem potenciálním i reálným nepřátelům upířího druhu. Dokonce jim je i odporné používat pro sebe a své druhy označení rodný, jako je tomu běžné v řadách Kamarily. Namísto toho preferují archaické označení, tedy kainité. Kain je členy sabatu uznáván a veleben jako temný otec, ne nějaká abstraktní bytost z dávných legend, ale jako skutečný a nespochybnitelný patriarcha upířího rodu, ke kterému stojí za to vzhlížet nejenom kvůli jeho obrovské moci, ale také proto, že to byl právě on, kdo jako první plně přijal svůj úděl tváří v tvář božímu hněvu. Kain dle jejich výkladu nebyl proklet vampirismem za vraždu svého bratra, nýbrž za to, že se za svůj skutek odmítl kát, neb dle jeho názoru činil pouze tak, aby vzdal nejvyššímu úctu. To, že svůj trest přijal se vším všudy a zároveň se odmítl pokořit a prosit za odpuštění, členy sabatu hluboce motivuje a snaží se proto dosáhnout podobného povznesení a smíření. A také je to jeden z důvodů, proč se sabatu často přezdívá Kainův meč. Neb sami sebe vidí nejen jako skutečné následovníky jeho odkazu a kréda, ale také jako jediné a skutečné vykonavatele vůle temného otce. Neschopnost plného přijetí upíří podstaty však není jediný důvod, proč sabat už prakticky od svého zrodu vede s Kamarilou nekončící válku. Tím druhým jsou antediluviáni, třetí generace Kainových potomků a zakladatelé 13 velkých klanů. Odpor, který sabat cítí k prapředkům upířího druhu, pramení z několika důvodů. Ten první je takový, že to byla právě třetí generace, která se ve své touze pomoci poprvé obrátila proti svým stvořitelům, které zabili, a jsou tedy důvodem, proč Kain své zbývající potomky zavrhl a opustil. Druhý důvod se úzce pojí se třetím a spočívá v tom, že sabat velmi pevně věří v realitu blížící se Geheny. Jak už bylo řečeno v předchozích videích, v upíří mytologii je Gehena stará dobrá apokalypsa a označuje čas, kdy antediluviáni povstanou ze svého tisíciletého spánku a pozřou všechny své potomky. Upíři sabatu rozhodně nechtějí, aby je tímto způsobem potkala konečná smrt, a udělají proto cokoliv, aby tomuto osudu a s ním souvisejícího probuzení antediluviánů zabránili. A aby toho nebylo málo, Kamarilu sabat vnímá co by loutky dřímajících praotců zubů, kteří krom toho, že odmítají přijmout svou upíří podstatu, tak navíc nejenom, že nevědomky slouží zájmům antediluviánů, ale také odmítají uznat jejich existenci. Jak jenom může někdo nevěřit v existenci něčeho, co nikdy neviděl a nespatřil jediný důkaz o existenci bytí onoho? Neuvěřitelné. Samozřejmě je pravda, že antediluviáni existují, ale stejně, OK?
Toto jejich pomílení je však politování hodným důvodem stavět se sabatu do cesty a proto musí být odstraněni jako každý jiný nepřítel upířího druhu. Konec konců, Kainita, který si nedokáže přiznat, co je zač, není skutečným upírem. Absence slitování vůči komukoli, kdo nepatří k sabatu, společně se značně, řekněme, monstrózním neživotním stylem způsobují, že většina Kainitů nemůže spoléhat na zbytky své lidskosti, které by jim umožnily zůstat příčetnými a které by jim zabránily sklouznout do spáru bestie. Krom toho, jak už bylo řečeno, lidskost úpíra považují přinejmenším za obyčejný sebeklam. Za tímto účelem členové sabatu vytvořili za staletí své existence několik filozofických či morálních směrů, které fungují jako jakási alternativa ke ztracené lidskosti. Obecně se tyto směry označují jako cesta osvícení a existují v mnoha různých podobách. V budoucnu o nich doufám budu mít šanci natočit video, protože se podle mě jedná o poměrně zajímavé téma. Jedno však mají tyto cesty společné. Mají za úkol, aby se upír naučil přijímat svoji vnitřní bestii jako součást sebe sama a nese ji snažil neustále potlačit. Jedná se o poměrně náročný proces, rozhodně náročnější než je cesta lidskosti, neboť v jejím případě se upír drží hodnot, které velmi dobře zná, každý potomek Kaina totiž kdysi býval člověkem. V případě cesty osvícení však musí přijmout naprosto nové a pro většinu mladších Kainitů zcela nepřirozené zásady. Případné metaforické uklouznutí z vytýčeného směru má u cesty osvícení také mnohem vážnější následky, než je tomu u cesty lidskosti, neb upír pak může daleko spíše začít pochybovat o tom, jestli je cesta, po které kráčí, ta správná. A pokud není, hrozné zjištění a tíha zločinu, které na cestě po ní spáchal, ho mohou velmi rychle poslat do spáru bestie. Doslova se mu zhroutí svět, asi jako když se influencerka dozví, že její názor na globální oteplování nikoho nezajímá a z řad oddaných dronů se linou pouze žádosti o další sérii fotek v očíslo menších plavkách. Pokud si však upír dokáže na cestě osvícení udržet, poskytuje mu oproti vyznavačům cesty lidskosti několik zásadních výhod. Tou první je, že je mnohem nebezpečnějším a smrtnostnějším predátorem, neboť plně přijímá, kým je, a nezdráhá se více prozkoumávat a lépe si osvojovat takové stránky upíři podstaty, které by se jiní upíři zdráhali osvojit si. A zrovna tak netrpí běžnými lidskými skrupulemi či výčitkami svědomí, jako někteří více ličtí nebo mladší upíři. Díky tomu dovedou přemýšlet mimo zavedené konvence a tím získat nad protivníkem často zásadní výhodu. No a druhým podstatným benefitem cesty osvícení je, že pokud ji upír dostatečně dobře ovládne, může se jí držet po celý svůj nekonečně dlouhý neživot. Každý upír, který kráčí po cestě lidskosti, totiž dříve či později svou drahocenou kotvu ztratí. Může to trvat rok, dekádu, staletí nebo déle. Je však jisté, že bestie zvítězí vždy. Jak je asi zjevné, tento životní styl v kombinaci s extrémním důrazem na svobodu jednotlivce bude mít logicky za následek značnou nesoutržnost a chaos uvnitř sekty. Navzdory tomu, že se sabat jako celek okázale chlubí svou svobodou a nezávislostí, existují určitá pravidla, která zabraňují tomu, aby sektu kompletně zachvátil rozvratný bordel. Svým způsobem se tedy jedná o ukázkový příklad pokrytectví, je ale nicméně pravda, že tyto pravidla, nebo chcete-li zákony, jsou opravdu základní a ještě o nich bude řeč později, až se budeme věnovat sabatí historii. Co však daleko více utužuje společného ducha sabatu a vytváří pouta mezi jeho členy, kteří poté bojují za stejnou věc, jsou nechvalně proslulé sabatí rituály. Tedy nechvalně, to asi záleží na úhlu pohledu. Sabat provozuje celkem 13 hlavních obřadů a několik vedlejších, přičemž každý z nich je pro jeho členy velmi zásadní. Vzhledem k tomu, že se jedná o poměrně dlouhé téma, raději bych mu věnoval samostatné video, abych vás kvůli nedostatku času mimo děk nepřipravil o šťavnaté detaily. V tomto videu bych se rád zmínil pouze o dvou, které mě osobně přijdou pro fungování sekty nejzásadnější. Smyslem toho prvního je, aby si mezi sebou členové jednotlivých smeček vytvořili pevné, bratrské pouto, a to i třeba navzdory tomu, že mnoho z nich může být značně krutými a bezohlednými kreaturami. Tento obřad se nazývá Volderie a funguje na podobném principu jako v předchozích videích zmiňované krevní pouto, ačkoliv k tomu mají členové sabatu výjimečný odpor. Odsuzují možnost, že by si nějaký Kainita mohl nárokovat svobodnou vůli jiného upíra. Volderie
namísto toho vytváří kolektivní pouto náklonnosti mezi jednotlivými členy smečky. Rituál bývá stejně jako většina ostatních prováděn knězem smečky a spočívá v tom, že každý z jejich členů obětuje trochu své krve, kterou nechají skanout do předem připravené nádoby. Po vykonání patřičných kroků se každý z členů napije, čímž mezi sebou vytvoří pouto zvané vinculum. Je zajímavé, že ne u každého se toto pouto projevuje stejně. Zatímco jeden člen může ke svým druhům pociťovat sotva něco, co by se dalo popsat jako pocit solidárnosti, jiný nemá problém za svou smečku bez váhání skočit do ohně. Toto pouto je také třeba neustále obnovovat, neboť jeho účinnost časem klesá. Je také dobré zmínit, že Volderie není pouze rituální pití krevního koktejlu doprovázené obřadním mumláním. Kdyby k ní někdo přistupoval tímto způsobem, možná by se nějakého výsledku dočkal, ale rozhodně by nebyl tak efektivní, jako je tomu při správném provedení. Ono zaklínání má totiž svůj důvod, neb má tento rituál, stejně jako většina ostatních, původ v koldunické magii klanu Zimisi. Nejedná se proto pouze o jakýsi symbolický akt. Důležité je také zmínit, že Volderie se těší velkému významu zejména proto, že právě její správné provedení umožňuje prolomit stávající krevní pouto a mnoho mladších kainitů tak dokázalo zpřetrhat pouta se svými pány, což také výrazně pomohlo uskutečnění prvního povstání anarchů. Druhým neméně důležitým obřadem je rituál přijetí či rituál zasvěcení. Na rozdíl od kamarily, která ještě donedávna automaticky přijímala pod svá křídla prakticky každého, sabat má spíše přístup elitářského klubu. Pouze ti, kdož jsou označovaní za členy pravého sabatu, jsou přijímáni jako rovní, zatímco takzvaní falešní sabati jsou vnímáni jako podřadná stvoření, tedy, abych byl přesnější, jsou vnímáni jako kdokoliv, kdo nepatří k pravému sabatu. Tito podupíři mohou být beztrestně zabiti, ostatní se z nich mohou krmit, a nemají ani žádná jiná práva a benefity. Pouze podstoupením onoho dříve zmíněného rituálu zasvěcení mohou být přijati do řad sabatu, tedy pravého sabatu, zpravidla poté, co dostatečně prokáží své schopnosti a tedy i přínos sektě. Ve většině případů se jedná o významnou roli při útoku na město nepřítele, o zabití nebezpečného cíle nebo o získání obzvláště cenných informací. Co se samotného rituálu týče, může se jednat o představitelné i nepředstavitelné mučení, odcitování dávných členů pokrevní linie, obecné znalosti o světě nadpřirozených a samozřejmě i o spoustu dalších způsobů, stejně jako se doprovodná ceremonie liší skupinu od skupiny. Navzdory tomu, že mají členové sabatu relativně volné ruce ohledně pekla, kterým mají v plánu zelenáče prohnat, musí si být jistí, že jej otestují dostatečně. Kdyby se jednalo o nějaké upíří jelito, mělo by to pro člena pravého sabatu velmi neblahé následky a velmi snadno by jej mohla zastihnout konečná smrt. Jak jsem říkal, testování zelenáče a předcházející ceremonie se často velice liší. Při každém zasvěcení ale vždy figuruje kněz, který zasvěcence označí rozpáleným železem na čele a vyslechne si z jeho úst slova přísahy. Sabat má vždy k dispozici dostatečný počet potenciálních rekrutů, zejména díky tomu, že jeho členové mají svéráznou metodu uchvácení nových upírů. Prakticky všude, kudy chodí, tam sem tam stvoří potomka, nestaraje se o nějaká omezení či povolení místní autority. Právo na stvoření zkrátka považují za jednu ze svých svatých svobod. Ve většině případů potomka i hned po uchvácení opustí a nechají ho poprat se svou novou existencí na vlastní pěst. Pouze ti, kteří dokáží přežít a zároveň nepropadnou bestii, stojí za pozornost co by potenciální členové sabatu. Jedná se také o velmi užitečný způsob, jak zbavit novorozence lidskosti, a to rychle a efektivně. Velké množství těchto bastardíčků často vzniká během sabatích útoků na města Kamarily. Sabat nažene klidně i několik desítek smrtelníků na odlehlé místo, například do velkého parku nebo na staveniště za městem. Zde je přinutí vykopat masový hrob, načež oběti vysají, dají jim krve jen tak na přežití, nahází je do díry a tu posléze zasypou. Novorození upíři se pak musí, hnaní příšernou žízní, sami vyhrabat ven, což má často za následek nejen smrt několika z nich, ale také pak velmi výrazné narušení maškarády, neboť se hladoví novorozenci rozeběhnou do noci a rozpoutají krvavý chaos.
Důvod pro takové jednání je velmi prostý. Pokud mají síly kamarily příliš práce s chytáním zdivočelých upírků, nemohou se pořádně věnovat obraně klíčových lokalit, například princova sídla. Není také neobvyklé, že se nějaký zapomenutý novorozenec vyhrabe ze země až několik týdnů poté, co k útoku dojde. Toto cílené porušování maškarády sabatu nejenom poskytuje efektivní metodu boje, ale také mu to vysloužilo nehynoucí zášť ze strany kamarily, která jakékoliv ohrožení maškarády považuje za hrozbu pro celou upíří společnost, a tedy za naprosto nepřijatelnou. No, asi už začínáte vidět některé z pilířů, na kterých stojí spor mezi oběma sektami. Navzdory tomu, že sabat za účelem dosažení svých cílů maškarádu porušuje, nejsou takoví šílenci, aby popírali její smysl a význam. Jsou si velmi dobře vědomi toho, jakou hrozbu lidstvo představuje a jak by dopadla případná mezidruhová válka. V jistém smyslu tedy maškarádu sami dodržují, ačkoliv jsou v zametání stop daleko méně, řekněme, delikátní, důslední a rafinovaní než členové kamarily. Ve většině případů dotyčného člověka prostě zabijí, přičemž nevždy se přesvědčí, jestli skutečně zemřel. Čas od času tedy dojde k nemilému úniku informací, který může mít vážné následky. Je třeba zmínit, že k těmto líkům dochází vinou sabatu podstatně častěji než vinou kamarily. Co se týče měst ovládaných sabatem, od měst ovládaných kamarilou se liší zejména tím, že v nich panuje větší kriminalita, díky které se snadněji skryjí zrůdné činy, které jeho členové často páchají. Starší sabatu také nepřikládají takový význam v snaze o ovládnutí různých odvětví společnosti smrtelníků. Ve většině případů se omezují pouze na opravdu základní, leč výrazný vliv. Krom těchto rozdílů, vnější pozorovatel město sabatu od města kamarily rozezná jenom stěží. Několikrát zde již padly různé tituly, a tak myslím, že je správný čas na to povědět něco o struktuře sabatu a jeho členech. Co těch se týče, historicky byli uvnitř sabatu hlavními hráči klany La Sombra a Zimisi, společně se zástupci antitribu jiných klanů. O antitribu bych se však rád bavil až někdy příště v jiném videu. Velké téma, málo času, jedny hlasivky. Takže tak. Řeknu pouze, že ačkoliv dříve byly počty upírů Zimisi a La Sombra největší, dnes už to prakticky není pravda a množství antitribu se řádně znásobilo. A nyní už k samotným funkcím, i když přesnější by možná bylo říct k samotným titulům. Při jejich vytváření se sabat zcela přiznaně nechal inspirovat katolickou církví, částečně proto, že se jedná o jakousi formu výsměchu, a také proto, že klan La Sombra, jeden ze základních kamenů sabatu, má na církev historicky pevnou vazbu. O tom byla konec konců řeč v minulém videu. Na vrcholu pomyslné pyramidy, i když v této souvislosti nerad toto přirovnání používám, ale lepší mi teďka nenapadá, na vrcholu této pyramidy stojí regent. Nejedná se o nějakého diktátora či krále, tato funkce je především reprezentativní a její vykonavatel má pouze takovou moc nad ostatními sabaty, jakou on sám dokáže prosadit. A to velmi často dokáže, vzhledem k tomu, že má většinou k dispozici velmi mocné spojence. Symbolickým smyslem úřadu regenta je figurovat jako Kainův zástupce do doby, než se temný otec vrátí, aby své děti vedl osobně. V reálu to pak znamená, že regent do určité míry koriguje globální kroky, jakými sabat postupuje, musí se však neustále potýkat se skutečností, že většina jeho členů sleduje v prvé řadě své vlastní zájmy. Pod regentem operují kardinálové, jakási obdoba kamarilských justiciárů, kteří drží pomyslný vliv nad jednotlivými regiony. Správa měst leží v rukou arcibiskupů, tedy obdoba princů, kterým se zodpovídají biskupové, svým způsobem varianta primogenů. Tato srovnání každopádně uvádím pouze proto, abych lépe zdůraznil sféru vlivu, ve které upíři s těmito tituly operují. Neznamená to, že i jejich v uvozovkách náplň práce je úplně stejná. To byla jen taková vsuvka. Chtěl jsem ještě dodat, že ve městě, kde není přítomen arcibiskup, vládne místo něj rada biskupů. Poněkud stranou oficiálního řetězu hierarchie stojí upíři s titulem priskus, což je funkce především symbolická a její vykonovatelé fungují coby rádci biskupů a arcibiskupů. Prisky jsou mimo jiné vynikajícími manipulátory a pleticháři.
Jednotlivé smečky jsou vedeny upíry s titulem Ductus, kteří mimo jiné fungují jako ústa, která jednají jménem skupiny. Kterýkoliv člen smečky má právo nárokovat si tuto pozici, nesmí však zapomenout na fakt, že současný vůdce se vůdcem stal z nějakého důvodu a tím je většinou skutečnost, že je to nejostřejší borec v hůru, teda minimálně ve skupině, a že jeho skill v trhání hlav a odstraňování genitálií bude jistě minimálně nadprůměrný. Správný Ductus také ví, že ačkoliv má pravomoc pověřovat členy smečky úkoly, musí být v tomto ohledu opatrný a nechovat se jako rozdováděný Caligula, neboť by se také mohl velice rychle ocitnout svázaný řetězy a vystavený rannímu slunci. Uvnitř sabatu existuje značné množství frakcí a ideových směrů. Mezi nejvýznamnější patří Černá ruka, či chcete-li Manum Nigris, a sabatí inkvizice. Černá ruka by se dala zjednodušeně popsat jako armáda sabatu a železná pěst jeho starších. Ačkoliv žádnému z klanů není zakázán vstup do Černé ruky, historicky byla většina jejich členů z klanů Gangrel a Asamitů. Inkvizice sabatu má za úkol vykořenit veškeré kacířství, které se uvnitř sabatu uchytí, zejména pak infernalisty, což jsou ve své podstatě uctívači démonů. Sabatu obecně vzato ani tak moc nevadí, že jsou infernalisté doslova pekelně zlí, požírání koťátek je jim celkem bořt, mají však problém s tím, že pakt, který infernalista uzavře s démonem, prakticky v každém případě končí u toho, že se upír stává služebníkem. No a to je z hlediska svobody milujícího sabatu jednoduše nepřijatelné a takový upír si zkrátka nezaslouží nazývat se kainitou. Zajímavé je, že členové inkvizice mají výslovně zakázáno členství v Černé ruce a obráceně. Existují spekulace o rostoucím nepřátelství mezi těmito frakcemi a údajně pramení z toho, že Černá ruka začíná inkvizici stále více konkurovat z hlediska moci a autority. Dále pak existuje několik názorových hnutí, zpravidla rozdělených podle toho, jakým způsobem si vykládají svobodu a také podle toho, jaké by mělo být obecné směřování sabatu. Loajalisté jsou věrní myšlence ultimátní svobody, zavrhují veškerá pravidla, která se na své členy sabat snaží vztahovat, a z toho důvodu jsou většinou ostatních odsuzováni co by sobecké děti, které odmítají přijmout v úvozovkách přirozené povinnosti, které se od kainitu očekávají. Moderáty nebo také umírnění jsou, jak již název napovídá, někde na pomezí. Přijímají první pakt sabatí smlouvy, odmítají však milánský kodex, o obou bude řeč později. Třetí skupina je nazývána status quo a jsou to zastánci současného stavu věcí, to je celkem jasné. Ortodoxní sabati se snaží posílit smysl a váhu, kterou mají uvnitř sabatu dříve zmíněné rituály, a snaží se mimo jiné například prosadit, aby měl uvnitř smečky její kněz důležitější roli než Ductus. Poslední skupinou, o které se zmíním, jsou ultrakonzervativci, kteří věří, že Gehenna je prakticky za rohem a veškeré osobní svobody uvnitř sabatu musí být potlačeny, aby se sekta mohla jako jeden kainita vrhnout do boje s blížící se hrozbou. Velmi jasné. A nyní již k sabatí historii. Pokusím se zde neopakovat stokrát zmíněné informace, které jste mohli slyšet v předchozích videích, něčemu se nicméně při nejlepší možné vůli neubráním. Prosím vás proto o jistou schovývavost. Jak již víte, pokud jste viděli některá z předchozích videí, která jsem o Vampire the Masquerade natočil, v upíří historii došlo k zásadnímu zlomu nazývanému první povstání anarchů. Znechuceni neschopností a kroky svých starších, které podnikali ve strachu z inkvizice, obrátili se mladší upíři proti svým stvořitelům. To je alespoň považováno za hlavní důvod. První, kdo zasadil výraznou ránu, byli kainité z klanu La Sombra, vedení ambici Gratiánem. Pod jeho velením zaútočili na Antediluviánovu pevnost, přemohli obránce a svého prapředka vysáli. Jejich příkladu s obdobným úspěchem následovali i upíři z klanu Zimisi, kteří pod velením Lugoše, Velai a Saši Vajkos zaútočili na zakladatele svého klanu, ukrývajícího se v karpatském klášteře Sarnok, a stejně jako La Sombra, jej dle oficiální verze zničili. Jasně. Po celé Evropě se rozhořely ohně revoluce a mladší upíři, povzbuzení úspěchy svých druhů, zaútočili na své starší.
Po jejich boku bojovali Asamité, kteří v masakru spatřovali možnost, jak snadno naplnit svou touhu po Diablerii. Ve snaze zabránit dalšímu krveprolití svolala nová organizace starších shromáždění poblíž vesnice Thorn, na kterém anarchům nabídla mír za předem stanovených podmínek. Samozřejmě za účelem přežití upířího druhu. Nic jiného v tom nebylo. Samozřejmě. Společnost rodných se musela zásadně změnit, aby překonala nebezpečí, které představovala inkvizice, a poslední, co potřebovala, byla probíhající občanská válka. Starší nabídli anarchům nový společenský řád, který by jim zajistil spokojenou existenci výměnou za opětovné uznání jejich autority. Na Asamity byla uvržena kletba jako trest za Diablerii, která jim sice znemožňovala pít krev upírů jiných klanů, ale v úctě k jejich tradicím toto zaklínadlo nebránilo tomu, aby Asamité pili krev vlastních členů. No a pochopitelně byla ustanovena maškaráda, soubor pravidel a nařízení, jejichž smyslem bylo skrýt existenci upírů před očima lidského stáda. Tak byla založena Kamarilla. Netřeba dodávat, že ne všichni upíři s tímto postupem souhlasili. Důvody byly různé. Mnoho upírů se nechtělo znovu podřídit vůli starších, a to za žádnou cenu. Jiní považovali maškarádu za zbabilost, či prostě jenom nevěřili tomu, že starší své sliby dodrží. Pokud toto není vaše první video, jistě již víte, že se v žádném případě nejednalo o lichou obavu. Mnoho upírů se proto odtrhlo od svých klanů a stali se z nich takzvaní antitribu. Klan Zimisi se odmítl ke Kamarile přidat, neboť považoval její pravidla a zejména snahu vmísit se nepozorovaně do lidské společnosti jako prachobyčejné omezení, nechtěli se vzdát své filozofie metamorfózy a také se jim vůbec nelíbilo, že byli do sekty přijati i nenávidění Tremír. No a La Sombra, co by slavní pokořitelé Antediluviana, ve své vrozené povýšenosti prostě odmítli přijmout jakékoliv podřízení se. Jak řekl na setkání jeden z řečníků La Sombra, přijel jsem vyjednávat, nekapitulovat. Obecně vzato by se dalo říct, že ti, kteří se ke Kamarille nepřidali, považovali ostatní za zrádce myšlenky, na které povstání stálo, a tento hněv si vybili na nedaleké vesnici Thorn, kterou naprosto vyhladili a posléze vypálili. O zhruba půl století později se za účelem efektivního odporu vůči Kamarille na Malorce setkali zástupci těchto skupin a klanů a založili mocenskou protiváhu. Jejíž jméno údajně vzniklo z označení, kterým vyděšení lidé označovali smečky satanových služebníků a čarodějnic, kteří napadali jejich města a vesnice. Sabbat. Navzdory svému odhodlání nedokázal Sabbat získat v Evropě nad Kamarillou převahu. Kamarilla měla náskok, neb svůj vliv budovala v Evropě podstatně déle a také byla podstatně lépe organizovanější než Sabbat, i když, pardon, toto tvrzení bych rád poupravil. Na rozdíl od Sabbatu byla organizovaná. Sabbat si sice dokázal udržet silnou pozici ve Španělsku, na zbytku starého kontinentu však slavili podstatně rozpačitější úspěchy. Svou šanci však dostali společně s objevením Ameriky, kam Sabbat dorazil před Kamarillou ve značném předstihu. Zde nemrtví kolonisté čelili mnoha nebezpečím, mezi které patřili vlkodlaci, podivné krevní linie místních upírů i spousta dalších ohrožení. Navzdory tomu zde dokázali pevně zakořenit, a když Kamarilla konečně dorazila do nového světa, dokázali Sabbat s přehledem čelit. Brzy však Sabbat narazil na svou nejednotnost a nedostatek pravidel a došlo k první občanské válce, která nastala kvůli neshodám mezi Zimisi a La Sombra. 30 let války bylo uzavřeno mírovým paktem, který měl zabránit budoucím sporům uvnitř sekty tím, že je... zakázal, lol. Válka uvnitř Sabbatu však umožnila Kamarille vplížit se do Ameriky. Řekněme, že se nejednalo o úplně chytře vymyšlený zákon. Bylo to však první nařízení svého druhu, které kdy za dobu existence sekty vzniklo. To, že byl tento zákon nedokonalý, se projevilo mimo jiné tím, že nezabránil druhé občanské válce, která vypukla kvůli tomu, že La Sombra a Zimisi se navzájem obviňovali z toho, že kvůli první válce ztratili mnoho území. Zatímco Kamarilla prakticky ovládla státy, Sabbat kontroloval Mexiko a Kanadu. Když začalo být bolestně jasné, že současný stav věcí nevyhnutelně povede k zániku sekty, došlo k ustanovení Milánského kodexu. Ten se skládal ze 13 hlavních nařízení, ke kterým časem přibyly ještě 3 další. V současné době zní pravidla Milánského kodexu takto. Za prvé,
Sabbat bude sjednocen pod vedením voleného regenta. Regent bude bránit případné tyranii a vždy bude mít na paměti svobodu členů sabatu. Za druhé, všichni členové sabatu udělají maximum proto, aby vyhověli vůli svých vůdců, stejně jako oni udělají maximum proto, aby vyhověli přáním regenta. Za třetí, všichni členové sabatu budou respektovat posvátné rituály. Za čtvrté, členové sabatu musí dostát slovu danému jinému členu sabatu. Za páté, všichni členové sabatu budou přistupovat ke svým druhům jako rovni k rovním. V případě potřeby se o ně postarají a vždy se budou snažit zachovat jednotu sabatu. Za šesté, všichni členové musí za každou cenu upřednostnit dobro sekty před vlastním prospěchem. Za sedmé, ten, kdo nebude respektovat tato usnesení, nebude považován za rovného členům sabatu a bude považován za nehodného jejich pomoci. Za osmé, jak tomu vždy bylo, tak tomu i navždy bude. Krvavý lov bude nástrojem ustanovujícím spravedlnost ve společnosti Kainitů a tedy bude všemi ctěn a dodržován. Za deváté, všichni sabati budou chránit jeden druhého před nepřáteli sekty. Osobní nepřátelé zůstávají osobní odpovědností do doby, než začnou ohrožovat dobro sekty. Za desáté, všichni členové sabatu budou chránit území sekty proti vnějším silám. Za jedenácté, myšlenka svobody bude i nadále fundamentálním principem, na kterém sabat stojí, a všichni sabati mohou tuto svobodu očekávat a požadovat od svých vůdců. V případě, že není její vymáhání v přímém rozporu s dalšími nařízeními Milánského kodexu. Za dvanácté, rituál monomancie, tedy duelu na život a na smrt, bude přijímanou a respektovanou metodou řešení sporů mezi členy sabatu. Za třinácté, všichni členové sabatu budou podporovat černou ruku. Dodatky. Za čtrnácté, všichni členové sabatu mají právo monitorovat ostatní členy sabatu a jejich případné podezřelé aktivity za účelem zachování svobody a bezpečnosti. Za patnácté, všichni členové sabatu mají právo svolat shromáždění a zúčastnit se audience se svými vůdci. Za šestnácté, všichni členové sabatu budou jednat proti členům, kteří zneužijí moc a postavení dané sabatem za účelem osobního zisku na úkor sekty. Jakékoliv kroky však musí být odsouhlaseny kolektivem Prisky. Jak už z mého občasného pochechtávání můžete odhadnout, jakkoliv honosně a strašně chytře Milánský kodex mohl působit, jednalo se o slušnou snůšku hovadin. Přišel pozdě, byl děravý jak cedník a rozhodně nedokázal zabránit třetí občanské válce. Ta trvala poměrně krátce, asi 100 dnů, a spočívala v tom, že se newyorkští bruža antitribu rozhodli svrhnout vládu Lasombra a Zimisi a převzít moc nad městem. Samozřejmě dokázali dosáhnout jenom toho, že nakrásně rozesrali relativně fungující stav věcí, spousta Kainitů zařvala a neživoty všech se značně zkomplikovaly. Z celého sporu se však vynořil zcela nečekaný vítěz, kterým byli Pandeři, skupina sabatích Kaitifů, pojmenovaných podle Josefa Pandera, jejich vůdce. Lasombra a Zimisi přišli na způsob, jak celou věc vyřešit diplomaticky a ušetřit se tak pokračování třetí a již poměrně trapné občanské války. Řešení bylo prosté, bruž a antitribu byli uznáni jako rovnocenní a tady si dovolím podotknout, jaká je to zhovadilost, neboť Milánský kodex něco takového přímo garantoval a znovu to jenom potrhuje mou teorii o tom, že bruža rozpoutali velký bordel jenom tak pro prdel, protože asi nudavoje. No ale hlavně byli Pandeři uznáni jako rovnocenná pokrevní linie, tedy alespoň na papíře. Bruža byli spokojení, protože outsideri si polepšili a Zimisi a Lasombra si oddechli, že je krize zažehnána. Sabat zkrátka byl a stále je zosobněním války. Proti antediluviánům, proti Kamarile, proti všem nepřátelům sekty i proti sobě navzájem. Jeho členové jsou však tvrdohlaví a vždy se dokáží otřepat a pokračovat dál, navzdory klackům, které si mnohdy hážou sami pod nohy. To je něco, co musím chtě nechtě obdivovat. Zdá se však, že sabatu štěstí přece jen došlo. Mnoho jeho starších odešlo na východ bojovat do gehenských válek a po dezerci větší části Lasombra je na tom sabat hůř než kdy dřív. Jeho nezodpovědné porušování maškarády bez pochyby také napomohlo současnému nebezpečí ze strany druhé inkvizice a zdá se, že sabat je jenom krok od zániku. Možná, že taková je cena za touhu po absolutní svobodě.
Je ale také pravda, že v minulosti se Sabat už několikrát otřepal z podobných situací a jako Fénix znovu povstal z popela. Konečné prohlášení by tedy mohlo být, že Sabat zkrátka žije neživot na hraně a jeho členové si užívají každou minutu. A tímto končím nejenom vyprávění o stručné historii Sabatu, ale i o sektě jako takové. Přiznám se, že vytvořit tohle video pro mě bylo poměrně náročné, neb jsem dlouho zápolil s tím, jak ho konstruovat, a proto doufám, že se mi podařilo dosáhnout kýženého výsledku. Něco podobného už jsem říkal na začátku. Jsem si vědom toho, že se musel jisté věci zjednodušit, ale slibuji, že je detailněji rozeberu v samostatných videích. A jak jsem již doufám prokázal, své sliby občas i plním. Trvá to možná dlouho, ale já mám k dispozici celou věčnost. No, ve vašem vlastním zájmu doufám, že vy také. Já vám v každém případě děkuji za shlédnutí a zejména pak za vaši podporu. V popisku najdete odkazy na můj Facebook, Twitch a také na můj startovač, kde můžete kanál finančně podpořit formou měsíčního patronátu. Zatím se mějte fajn a zdarec.